Tak hezký den, dámy a pánové. Dneska je 7. srpna a já jsem opět po nějaké době zde. V minulém díle jsme dokončili úspěšně s odřenýma ušima Don. Máme ho 100%, ne? Mám takový pocit. A už jsem se přesunul na main s tím, že jsem tady dělal průzkumy a no, trošku jsem se rozkoukával, protože jsem to opravdu dlouho nehrál a jsem z toho takovej furt stále pořád takový konsternovaný. Pořád mě to nějak nemůžu se do toho dostat. No, já jsem si dneska připravil, my se nacházíme vlastně na main, na té první mapě, která se jmenuje Nížina. A já ho mám teda už pěkně prošměděnou s tím, že jsem našel auto, který získáme, je tady. Je to opuštěný titán, ale toho až někdy příště, protože k němu se teďka nedostanu. Potom jsou tu i další auta, ale ty přesně nevím, jestli dostaneme. Jo? Je tady docela dost úkolů a je tady garáž, kterou si musíte opravit. Jo, já jsem si začal úkolem obnovou ladící dílny a bude vlastně, abychom v garáži mohli dělat tuning vozidel, potřebujeme... Ne, Maxiku, co ty tady chceš? Potřebujeme materiál. Až to uděláš, budeš si tady moct vylepšovat vozidla. Lehni si, nebo trabuj. Já mám tady pejska. Stafforda. Takže mě tady bude teďka dělat společnost, že jo? Lehni si. Vystrč na mě zadek. Tak, hodný pejsek. No a já jsem si, k té minulém díle jsme vyprošťovali Tatru. Tak jsem si teda semka poslal do téhle garáže. Tato garáž je rozbitá a musíte uklidit, obnovit ladící dílnu, stavbu prodejny nákladňáku. Přesně nevím, co tam bude, ale pravděpodobně přívěsy. Asi. No a my začneme právě tím úkolem obnovu ladící dílny. Já jsem si nachystal na pozici jedno auto, respektive tu Tatru, která nezná bratra, jo. Je to terénní auto, já jsem ho trošku potunil, trošku jsem to si s ňou pohrál, ale moc jsem za ní neutratil. Jo, a my pojedeme vlastně tady touhle cestou, já si to teda už rovnou označím. Můžu vám říct, že to je docela trápení s touhle Tatrou. Je tady kovová konstrukce, z které potřebujeme ty kovové trámy. Měly by tady být dva, pokud jsem se dobře díval. A já, jelikož tady nemám jeřáb, tak si to naložím za peníze. No. Protože se mi nechtělo sem jezdit s jeřábem a jsem z toho ještě pořád takovej nerozkoukanej. Zapneme si majáčky. Zapneme si L-ko, zapneme si QE a jedeme, jo. Uvidíme, jak to půjde. Já jsem teda si pohrál s nastavením grafiky, takže mám všechno úplně naplno. Takže venku je asi 30 stupňů. Takže se tady budu asi pěkně potit. Ještě se mě trošičku rozhodila základní deska, takovej ovladač na ovládání těch větráků. Takže mi to tady pěkně hučí teďka. A jedu asi naplno, takže já si asi dneska ještě vydržím. No a příště pravděpodobně, dneska je čtvrtek. Takže pravděpodobně dneska je středa.
pravděpodobně od pátku, protože mám dovolenou a přítelkyně je v práci. Au. Blbě zatáčí, koukám, nic se jí teda nechtělo. Ne přítelkyně, jo, ta Tatra. Blbě zatáčí. Takže to asi rozjedu trošku ve větším, uvidíme, no. Potřeboval bych odvést auto do servisu, protože tam potřebuji přehrát software. Ale nevím, no. Buď to udělám v pátek, nebo v sobotu. To se ještě nerozhodl. Každopádně měl bych to někdy udělat. No. Vidíme, jak to té Tatře půjde. Máme tady dva cíle. No. První cíl bude dovést ty ty kovové trámy. S tím, že to asi teďka poveze ta Tatra. Nebo asi ne, ale určitě. Nicméně je taková, je na motor slabá. Jo. Já jsem jich nekupoval žádný motor. Nebo aspoň myslím, že jsem jich nekupoval, protože je taková dost slabá. Jo, dobrá. Takže jsme uvízli. Tím pádem se musíme přitáhnout. Jako naviják jsem ji taky nekupoval, ale s naviják a s motor a s tím pohonem všech kol, ona se s tím poradí. Jenom bych vám doporučoval, když si chcete hnedka používat, tak ji kupte asi hnedka motor. Poněvadž nevím, no. Ona má od začátku terénní pneumatiky, nebo možná i do bahna, teď nevím, mám takový pocit, že terénní. Teď jsem si právě nejsou jistý úplně. Ale jak vidíte, tak má docela problémy v tom terénu. Příští části pojede jiný auto, protože na tohle nemám nervy ani moc času. Ale chtěl jsem vám i ukázat fakci zatím na něčem, no, jednodušším, jak se to vezme. Mělo by to být pro ní jednodušší. Ale moc se jí nechce. No, už se stojíme. Na téhle cestě je čeho se chytit, takže to je asi ta jedna z těch výhod. Takže se to dá nějak pořešit. Jo, ona se pak nějak jako chytne, ale mám takový pocit, že se u ní nedá zvýšit podvozek, že ona má jenom takový, jaký má. Má teda pohon všech kol, má diferenciál u závěrku a pneumatiky může teda, myslím, i do bahna. Mám takový pocit, že teď máme terénní, nebo offroadový. Ale možná, nechci kecat, možná už má v základu bahení. Jo, ale to si myslím, že ne, že ty myslím nemá.
No, tak to zkus trošku rozjet, když se tady trošku jede. Ukaž, co v tobě je. Já zapnu sem i volumetrickou mlhu, takže to bude teďka takový hodně mlžný v některých místech. Dostala ty majáčky. Já nevím, jestli nemám jít spíš tam. Protože se mi to nepáčí, ta louže tady. Já jsem mu sice projel předtím, ale proč se loužit plouží? Ploužit louží, když to tady můžeme střihnout terénem. A tolik se nezdržíme. Na začátku mapy u té garáže máte cisternu s 2000 litry paliva, jenže to už jsem projel všechno. V rámci scoutingu to jsem všechno načerpal. Měl jsem tady, mám tady Tatarina, mám tady Yara a mám tady Forda F50, všechny to, a já je někde převrácený na boku. No to snad ne. Ne. Ne, nepřevracej se. No. Tak myslím, že jsme v koncích. Taky dobré. Jestli se mi to převrátí, tak... Jsme, jak se říká, v pytli. No, myslím, že jsem vezmu schopnější vozidla. To jsem se asi už právě teď rozhodnul, abych... Ten trápil. Tak ukaž, co v tobě je a není. Zas? Nepáčíš. No dobrý, tak. Dostaň se sem. Tak. Jo. Tak ale to mě nedělej, takovýhle trapasy. Měla bys být schopná, Big Bang, no. Ale není. Chtěl jsem mi vyzkoušet, jak bude to, ale asi budu muset koupit silnější motor. Protože... A možná dát lepší pneumatiky. Nejsem si jistý, ale myslím, že má jenom... Zahrabeš. Ne. To ne.
vidíte tady ten modrý led, teda ten modrý sníh, ten je taky špatný. Ale nějaký pohyb tam vidím. No, když jsme jeli z prázdní, tak to šlo líp. Každopádně už to není tak daleko. Já to teda zkusím vzít po té trávě. Nebudem jezdit po tom sněhu. Úplně. Na stílu. Trošku strach, že uvízne teďka tady. Pojď. Kde to dáš? No, výborně. Tak. Z nejhoršího jsme venku. Dobře, tak to jsme zvládli. To je první část. Tím, že druhá část je horší. Musíte, radím vám dopředu, než si sem pošlete nějaký auto, tak si ho tak si na něho dejte nástavby, jaký budete potřebovat, protože nemůžete tady dávat nástavby. Tudíž já tady mám Azova, ale nemá vzadu nic, jo. Takže je jenom jeřáb a nemůžu ho tady přidělat. Musel bych s ním zase na jinou mapu. Jo, ono to není zabalený, že? No. Takže s odřenýma ušima jsme to zvládli. Já si vymažu ty trasy. Další nás čeká tady. Je válcovaných plechů 8. Tam se musím dostat, ale musíme jet touhle cestou. Tady přes město. A tady dolů. Jo, takže já si to asi zase naplánuju. Vezmu si sem nějaký schopnější auto a uvidíme se asi později. Takže střih. Tak, já jsem zase zpátky. Dneska je to zase po nějakých 3 týdnech, takže se omlouvám, kdybych něco zapomněl, co jsem říkal v minulé části. Dneska už je 2. září, jo, takže, ale opravdu už mě tlačí čas, takže musím dneska hrát. Kdyby náhodou, tak mě vynadejte, kdyby to nebylo ono, tak se polepším příště. Každopádně, naložil jsem si banditu plechama, válcovanýma. A jedeme, odvezeme to tady touhle cestou a jedeme do garáže, že jo, děláme tu obnovu ladící dílny. No, toto mám nachystaný, takže jedeme hned. Kolik je hodin? Máme ten čas tady, 13.50, jo. Takže to nakopnu, já jsem to opravdu zase dlouho nehrál. Zapneme si majáčky. A vyrazíme, no, já se
tady ještě zkusím něco tucnout. Tady je totiž cisterna. A z ní bych mohl ještě něco dotankovat. Jo, je tam dost. A moment, ještě se koukneme, jestli nemám nějaký zásobárnu. Mám, výborně, 140 litrů. A to je všecko. Takže jedem, let's go. Já jsem vytáhl trošku lepší auto, než bylo předtím. Respektive potuněný, ale do další části vytáhnu to nejlepší, co mám, ať to trošku odsejpá, aspoň než se rozjedeme trochu, jo, protože jsem tady z té mapy ještě takovej zmatenej a tak, no. Hrajeme ve 4K, jo, takže si tam můžete nastavit rozlišení, pokud váš monitor či televize podporuje 4K, tak doporučuji, jinak to budete mít ustičkovaný. Jo, s tím zatáčením u něho to teďka bude horší, protože on tu korbu má takovou dlouhou a tlačí mu to na ten zadní přívěs. Každopádně rovně mu to jde. Takže to vyzkoušíme. Já to tady projedu tím městem. No, možná trošičku snížíme. Nesnížíme. Mám to na minimum. Takže si s tím pak ještě pohraju, až budu je střih. Já teďka potřebuji nahrát tenhle díl, takže kdyby to bylo nějaký nudný nebo něco, jo, tak se nezlobte. Já jsem fakt to teďka hraju fakt jednou tak za měsíc. No a potřebuji předtočit zase nějaký díly dopředu, jo, protože už mě došly. Tady by to mělo být OK pro něho. Tak on si to schovává takhle, že? No, takže cesta jako, myslím, že bude dobrá, no. Jestli si to dobře pamatuju, tak jsem to tady dával docela v pohodě s ním. A to ono. Má pneumatiky do bahna, že jo, má pohon všech kol a diferenciál má stále zaplý. Takže si myslím, že to bude OK. Jo, tady to už takový zatopený, ty silnice, jak vidíte. Ale potřebuji se nějak rozkoukat, no. Potřebuji asi nejdřív dát dokupit tu svoju garáž, kterou tam vlastně mám. Sice si tam můžu přivolat, jaký auto chci, ale můžu tam mít jenom jedno a nemůžu si tam přehazovat ty nástavby. Takže vždycky to doporučuji přehodit, než si ho pošlete. Jo, už jsem si poslal asi 3 nebo 4 tady mám, takže já jsem se zase pohulil, jo, takže je to na maximum. Mě tady učí větráky, mě teďka nějak na AS roku na desce mám teda Steel Legend z 570x570, tak mě nějak hafruje ten ovladač na ty větráčky, takže mě větráčky hučí na maximum a nemůžu to nějak doladit. Jsem teďka se na to moc nesoustředil, takže jsem to nechal tak, jak to je, ale budu muset, až budu mít trošku víc času, jestli teda čas se budu mít nějaký, tak to doladím a zkusím. Kdybyste to, tak mě klidně napište, protože tenhle díl je 2.9. a vy ho vidíte asi 7.9. Doufám, že to teda stihnu dotočit, pokud ne, tak se omlouvám, jestli třeba byl, jestli týden nic nebylo, jo. Každopádně si myslím, že aj kdyby něco, tak to bude kratší. A už mám, myslím, 15 minut přetočených, plus tady toto bude třeba, dejme tomu, dalších 15. To je půl hodina, ještě snad půl hoďku nějakou se k tomu přidám. Jo, doufám, že to stihnu do té soboty natočit. Abyste nepřišli od pravidelný příjem. Příjem. Ale si myslím, že to teďka půjde. Já sem přivolám ty nejsilnější auta, co mám. Ať prostě se trošku rozkoukám, než se rozkoukám. Tak aby to tady prostě trošku odsejpalo a abych aspoň natočil 2 díly do soboty, abych měl aspoň 2 týdny klid, jo. Protože mám to teďka dost nabitý všecko. S přítelkyní je to fajn, já jsem s ní spokojený. My si to užíváme teďka, takže máme hodně času, chceme mít taky pro sebe, jo. No, tady je to takový
to, ale on to zvládá docela v pohodě, jak vidíte. Tak tady je taková kamenitá část, kde by se dalo teoreticky taky projet, jo. Ale tady to auto to prostě zvládá. Já mám tu teďka trošku, bych to řekl slušně, podělanou myš. Takže občas kliknu a nic to nedělá. Jo, takže si budu pořizovat novou myšku, akorát jsem to ještě nějak neřešil. Poněvadž jsem teda nehrál, jo. Každopádně mělo by to všecko fungovat, i když jak není, kde úplně tam došáhne, no tak nevadí. S tím zatáčením má trošku problémy, protože, jak říkám, tak ten přívěs je takovej, bych to řekl, natlačený na té korbě, takže on mu umožňuje jenom malou manévrovatelnost. Každopádně to jde, tak on je dobrý a zvládá to docela v pohodě. Jo, já se mám 89 litrů a ta cesta je docela dobrá. No, v první řadě opravíme tu garáž. Mně už tam dochází palivo na tamté části, nebo už mě došlo, teď si nejsou jistý. Takže si potměs jedu do nějaké mapy. Vidíte, že on s tím problémy nemá. Sjedu si do nějaké mapy, doporučuji, dejme tomu, ta první, myslím, je Wisconsin, ne? Nebo jestli si to dobře pamatuju. Tak první mapa je Wisconsin. Ne. No, prostě první mapa, kde je palivo za $2, tak doporučuji si tam zajet s velkou nástavbou, třeba i s ketem, a prostě si ho pak přivoláte sem. Stojí to 14, možná míň, ale 3,5 a 3,5 je tam a zpátky, to je 7000 plus natankování, takže asi takových, nevím, 12, do 12 000 to je, jo, víc to nebude. Si dobře počítám, už si to přesně nepamatuju, ale doporučuji to nakupovat tam, že tady není benzínka zatím žádná, jo. Jsou tu pouze cisterny, ale ty už jsem využil v rámci scoutingu a tady těch dvou cest s tou Tatrou, ale ta Tatra je taková zatím nepoužitelná, jo. Takže jste ji viděli v první části a viděli jste, jaký to bylo trápení. Takže doporučuji nejdřív potunit a potom ji nasadit někam, jo. Nemám ji jak potunit, protože ji mám tady. Možná, když se mně podaří, ale spíš sem pošlu něco obstojnějšího, třeba Anka, Taigu a tak. Tam ne. Vidíte, že to zatáčení mu asi moc teďka nepůjde. Ale on to nějak zvládne, že? Šikula. Vždycky se dá couvnout, aspoň kousek. Jo no. Když to budu dělat tady těma autama, tak to zvládnem dobře, si myslím. Tak pojď, přidej trošku. No, ono je tak asi 7 hodin večer, možná i víc už. Já to nevím, jestli to dneska budu ještě natahovat. Přítelkyně přijde z práce asi v 9. Takže uvidím, co stihnu. Je, Maxiku. Mám tady pejska, staffordíka, takže mi tady dělá společnost. Co pak ty chceš? No, ale. Řekneš nám něco? Jo? Povíš nám něco? Smrtinkáš, no, smrtinkáš, vy si hajnou, běž. No, pak s ním musím ještě ven, takže takový povinnosti, no, příjemný. Hodňoučkej, 8letý Stafford, ale trhá ješky na
na... na kousky. Je to takovej, co je živý, musí být podle něho mrtvé. Ale jinak je hodnej na lidi. Jinak to, no, jinak mě spokojení, jo, Maxičku. Jmenuje se Max. Není to teda můj pes, je to pes přítelkyně, ale už jsme spolu. No, za chvíli to bude možná rok, ale nějak to nepočítáme, protože spolu bydlíme od května a je září. Takže tak nějak oficiálně bych řekl od května tohoto roku. Jsme si na mě, na sebe zvykli, no. Tak přítelkyně mě řekla, že přemýšlel jsem, že asi skončím se streamem, protože opravdu na to nemám moc času a chci se věnovat taky přítelkyni, protože je místní příjemně, skvělé a jsem šťastný konečně. A řekl jsem, že asi, že bych s tím skončil. Nicméně přítelkyně řekla, že s tím končit nemám a že mi dá prostor i čas, abych mohl pokračovat. Takže, jelikož to nedělám pro sebe, ale pro vás, kteří mě sledujete, i když vás moc není, ale tak průběžně to přibývá, já se budu snažit to moc nenatahovat. Jo, asi jste to označil tady, že? Proč ne, že? My jsme tady doporučuji asi nebrodit, protože je to podle mě dost hluboký a docela dost to zdržuje. I když by to zvládl přetáhat přes ty, tak doporučuji jít po ty trávě, protože jo, tráva je tráva. No, co se v mém životě všechno změnilo, tak jsem přestal kouřit, to jste ani nevěděli, že? Takže jste to ani nemuseli tam teďka říkat, no dobře, no, tak všechno se dá a šlo to docela v pohodě. Nepopírám to, že si občas s klukama dám jedno cigo nebo tak, ale to spíš jenom opravdu jedno, tak možná 3 týdně, jo. Ne, třeba 10 denně. To potom je trošku něco jiného, ale nepopírám, že si občas nezapálím. Každopádně nechybí mě to, no. Přestal jsem pít energy drinky. No. Koupil jsem si auto. Tady tohle? Ne. Koupil jsem si Škodovku. Koupil jsem si oktávku, kombika. Čtverkovou. TSI. 1.5. Takže jsem spokojený, autíčko jako nový, jede to krásně. Jsem teďka trošku zlenivěl, kolo mě se na něho práší ve sklepě, ale ticho tam. Ale plánujeme to, že se začneme jezdit, až teďka se ochladí, takže nějaký výlety nebo tak, třeba ten pohyb, no, začíná mě růst bříško, tak musím to trošku vypotit. No, když je člověk, co tam lížeš? Nelízej si ho. Myslíš, že packu. Dobře, tak si líže packu, no dobrá. Takže člověk trošku zlenivěl, no. Já už jsem tady, jsem to tak pěkně prokecal. Tomu dochází palivo, tyjo, že jo? No to je porec. Vidíte, ještě jsem si dotankoval do tamto, jinak bych nedojel. Já jsem teda, mám
všechno nastavené zase na maximum. To tady tou stranou. Takže mě to asi bude trošku občas cukat. Ale že jo, 4K a všechno rozlišení a všechny detaily na maximum, kromě stínu, ty jsem teďka snížil, aby aspoň trochu jsme z toho, ne že by to nezvládala ta 4080, co mám, ta Suprema, ale přece jen při tom streamu je lepší, když je to plynulejší, že jo. Tak, no, první část by teda měla být hotová. Vypneme si motor, uděláme vyložit na 2, 3 a 4. Hard custom. No výborně, takže prachy nějaký máme zase zpátky. Garáž byla obnovena. Obnova ladící díly, skvělá práce. Jeď do garáže a všechno je tam připravené na vylepšování vozidel. Tak to je super. No, v tom případě do garáže teďka nepojedu. Přeskočíme si na tady to blbouna, ten má ještě nějaký palivo v sobě, ale asi ho dotankujeme do toho bandity. Ne. Dáme to tomu banditovi. 70, 30, tak. Pojďme se podívat do té naší garáže. Co se tam teda změnilo. A teď tuhle zaparkujeme do garáže. Kolima se tam ale jede, že? Jo, jedeme dobře. Vidíte, on jo, má všecko vlastně, jo má. No dobře, no tak sice má, ale pořád je takovej, nevím no, nejsem s tím moc spokojený. Jelikož nemá dobrý pneumatiky, ale teď by už teoreticky by mohl mít, že jo. No jak vidíte, tak tady je bordel. A nemůžu tady zaparkovat jiný auto. Ale můžu ho přizpůsobovat. A si podíváme na pneumatiky. Tak on má, jo, on má dubahna. Dubahna. Tak v čem je problém? No dobře. Každopádně já teďka dám střížek a budem pokračovat pravděpodobně tou garáží samozřejmě a něco z toho vyberu, takže střih. Tak já jsem zase zpátky po střihu. Dneska je 3. září, je ráno, já mám ještě chvilku čas, tak jsem a včera jsem večer chystal, takže budeme dělat úklid garáže a posléze ještě úkol myslím, že prodejnu nákladňáků, ale ne asi všecko, ale aspoň něco zatím, co stihnu v téhle části. Takže teďka uděláme úklid garáže, mám nachystané betonové panely a naložil jsem si tam i trochu víc, než sem uvezu. Dáme si majáčky. Já jsem vypnul volumetrickou mlhu a trošku stíny se si pohrál, aby to tak, aby to jelo trošku plynulejc, nebo přijde mi to takový moc to, výtečně. Jede to všechno v pohodě, jo, takže uvidíte, že je to. No já jsem, jak se to tady, to bylo myslím C-čkem, že? Já si chytnu tohle. Aby mi to tam vyselo. No já jsem si neuznačil trasu, takže jenom tak narychlo. Označíme. Furt musím jezdit tudyma. Ale my to zvládneme, že jo, nějak. Nějak tak. Dobrá, takže první pojede Azov. Ten už má nachystaný. Už má nachystaný ty betonové panely. Máme dva. Ty jsou tady na téhle části, v tomhle skladišti a potom pojedeme tady odsaď s zbytkem.
Takže let's go, já si tam dám L-ko. Paliva mám teďka docela dost, zase jsem si byl koupit na Smithvillské hrázi. A takže zase mám něco nachystaného a uděláme teďka tu část. Pytal jsem si asi ty nejlepší auta, nebo ne nejlepší, ale prostě ty nejschopnější auta bych řekl. Až háčko, to je tak pomalý, no já mám silný motor, dobrá. Jo, já jsem vzal i náhradní díly do auta, to budem potřebovat v další části, tak jsem to tady naložil ještě, on to zvládne snad. Tady jim chleba, tak chvilku budu ticho občas, ale nachodím, to je moje snídaně. Tak začnu trošku víc komentovat. Je asi 9:45 nebo 9:30, já mám zhruba do 11:30 mám čas, pak musím se jít chystat, jedu k zubařce. Mám tam, budeme dělat asi nějaký plomby. Takže se netěším, ale musím, no. Tak ty zuby jsou OK. A Maxiček tady leží vedle mě zase a spinká. No. Vidíte, tak on s tím moc problémy nemá. No tak. Můžeme si trochu, nás to trošku rozhejbe. Lepší je to jezdit tady bokem, jo, než přes ten sníh. Tady je to takový dost rozbředlý a moc mu to nejde, ale tak on si nějak poradí. Ten jeřáb nám to podrží i bez toho lana. Ale pro jistotu vždycky si to zahákněte, abyste měli jistotu, že to projedete a nespadne vám to. Jo. Já si tam teda to zkusím tady jenom takhle bokem. Do ty vody je to průjezdný, ale je to zbytečně zdržování, tak to vemte spíš bokem, anebo až za tím sloupem. Tam je to v pohodě. No, já mám nachystaný docela dost, tak to teďka bude odsypat, tak snad tu hoďku ještě přitočím a budu mít přetočeno možná jeden díl teda dopředu, takže můžete být rádi, že jsem se na to nevykašlal, zatím jsem se nějak rozkoukal, takže to snad půjde. No já do vody nepojedu, takže to vezmeme tudy. Naši zkratkou. Nerad se koupu, tak že pojedeme tudyma. Pěde háčko. Stejně jdeš pomalu. Jo, tady vám doporučuji, je tady přes tu trávu, je to takový, bych řekl, lepší cesta. Jo, tady bude bahínko, tak asi tudy. Ale vzal jsem opravdu ty nejschopnější auta, co mám. Nemám tady zatím všechny ty nejschopnější, ale zase není potřeba to zatím nějak hrotit, nemusím sem posílat všecko, protože mám jenom asi 100 000. Že jo, ale víte, jak to se mnou je, no já ty prachy moc nevydělávám, nejsem žádný milionář, ale on to zvládají. Nemusí tady být všecky, že? Ale uvidíte dneska asi 3 auta akci.
který jste zatím ještě neviděli. Azova jste možná viděli, nevím, jestli si nejsou jistý, já mám pocit, že ne. Každopádně už jsme tady, že ta cesta není daleko. A zaměříme se na to v garáž. Tam teda vysypeme ty dva panely. Panely? Panely, ano. Aspoň část. No a další části nám bude potřeba další panely a ještě nadměrný náklad. To asi dneska stihneme všecko. Protože to mám nachystaný. Takže vypni motor a dej si to vyložit. Tak. No a zároveň to můžeme zabalit. A zároveň si můžeme vzít úkol. Ten další a vyložit ten... Ne, tady to není. A to taky není ono. Tohle. No a to se vykládá. Tady kousek dál. Ne, tam. Tam. Takže si to tady opravíme všecko. V téhle části asi jenom půlku a v příštím díle zase další půlku. Tak šupotám. Tak. No. Teďka potřebujeme... Jsem si tady naložil Twinsteera a naložil jsem si tohodle. Takže asi začneme Twinsteerem. Jo, já jsem teďka sem tady na tom mole. Molu. A pojedeme vlastně tady tou cestou. Tady sem. Tady sem. Jo, tady sem. Tady sem. Tady sem. A tady... Tady sem, pak sem. To bude trošku delší cesta, ale zvládneme to. Ještě si přehodíme úkol zase zpátky na tu... Ten úklid. No. Máme naložený nadměrný náklad, který se nakládá tady. Tady cestou ještě máme jednu cisternu, takže ji využijeme a dáme si trochu paliva. Aby jsme neměli problémy. Řekl bych, že pokud nemáte Twinsteera, tak si budete muset asi jít pro ten návěs, který je tam někde nahoře. Dá se využít, ale jelikož mám Twinsteera, takže jsem to neřešil. Tam je nějaký cement, koukám. Asi. No, tady přes město, vypni si to tak. Pojď rozjeď to, já si kousnu do chleba mezi tím. Tak. Takže to rozjeď. Dojedeš co nejdál. Pojď pětku. No, nemáš. Máš ber. No tady ty brody pro ty velké auta jsou docela v pohodě. Ale na ty menší auta vás trošku tlačí ten proud, který tady teče.
to si jdeme dolů. Si trošku líp najeď, to nepřeklopíš. Táčka, která mu moc nejde. Je na dvakrát. Ajaj. Víte, že ty cesty tady nejsou tak příšerný, jak jsem si myslel z začátku, jenom je potřeba vědět, kudy to vzít. Třeba. Pojď, ale musíš se otočit, nebo ještě to otáčet na dvakrát, že ne? Dobrá, no tak už pojedeme. Tak jo, takže už jsme zase tady, kde jsme byli předtím s Azovem. Kubika. To. Twin Steera většinou stačí jenom ten diferenciál, ale je potřeba si občas pomoct tím pohonem všech kol, abyste tam neuvízli.
Tak to by taky bylo asi už. Vidíte, že nám to dneska odsejpá. Co si tam koukáš, Maxiku? Co je Bobika? Co tady otravuješ, co? No jo, já vím. Bys si chtěl taky hrát, že? Ty nemotej se mě tady. Takže. Vyložíme nadměrný náklad. No, jsme mu odlehčili. No a už nám zbývá jenom ty panely a ten má na, to má naložený ten bandita. Takže cestu si ani označovat nebudu, protože... Já Maxiku. Protože tady máme palivo. Bobika, ty si lehnou, běž. A tím pádem už by to mohlo být hotový za chvíli. Tady tomuhle jsem zrušil tu ten přívěs, protože s ním byl docela marnej. Zvládal to, ale nebylo to ono. Jestli jste si všimli, tak už neslyšíte cvakání, protože jsem si prohodil klávesnici z mechanické na... na nemechanickou. Já Bobika. Ten mě tady mlaská. Co chceš? Venku jsme byli, ne? Večer hrát dneska nebudu, dneska je úterý. Večer hrát nebudu, protože mám odpolední a skončíme s přítelkyní stejně. Takže se jí budu věnovat večer a přijedu stejně až v 9 nebo půl desáté. Takže už na to kašlu. Chodíme spát poměrně brzo, kolem 11. Takže si dáme večeři a koukneme na něco v televizi, popřípadě na Netflixu. Ve středu mám ranní, takže poledne se tomu zase budu chvilku věnovat. Tento týden tomu dám asi víc, protože potřebuju předtočit aspoň jeden díl, ještě navíc, abych měl aspoň dva týdny trochu klidu. Jezdíme na výlety a to. V sobotu jdeme do cirkusu, do hororového. A víkend bude asi zabitej. Ráno jdu ještě opravovat střechu na zahradu. A příští týden tomu asi moc nedám, protože mám odpolední. Maximálně v úterý trochu, ale potřebuji aspoň jeden díl, abyste mohli sobotu, vlastně vykoukáte tuto sobotu na tenhle díl, abyste ho měli teda, se měli na co koupit. No.
si lehne pod pode mě, no to je porec. Pak se nedívej, si tě kopnu. Tam hřeje ten počítač, tak mu je tam asi teploučko, no. Jo. Bobíka. Bobíka Maxíka. Jste teda rozjel, chlapče. Já budu tykl, to je bolec. Takže sněží. Koukám, že jedu nějak divně. Ne, dobrý, už jsem se lekl. Už jsem se lekl. Zvládneme to, že? Ten Bandita je taky dobrý auto, má ty pneumatiky a pohon všech kol a diferenciál stále zaplý. Takže mu to takový problémy nedělá. Tak ono v podstatě jakýkoliv auto je dobrý, kromě těch silničních na tady ty terény. Jsou takový neto, nepoužitelný, ale i třeba ten... Mám pocit, že to je silniční, ten GMCčko a taky si to dobře dává. Když mu dáte lepší pneumatiky, tak mu to taky pomůže. Tak pojď. Bojuj.
lepší než jet přes ten sníh, tam je to takový dost lepivý a tam se to moc jet nedá. Hlavně už kvůli té spotřebě. Je to lepší. Takže dojeli jsme zdárně do konce té strasti plné cesty a budeme mít hotový úklid garáže. Ještě začneme jeden úkol, ale asi nám nevystačí čas, koukám. Místečko nám tam nějaký nechal. Tak uvidíme. Takže dámy a pánové, chlapci a děvčata. Garáž je uklizená. Skvělé, toho místa je tady teď mnohem víc, že? 13 tisíc, no krása, jak jsme na tom? Nemám penízky, jsem z toho nějaký zmatený. Tady vidět nejsou, jo, jsou 109, ano. Takže se koukneme do té garáže ještě, než jak to tam se, co se tam změnilo. V případě... Tady místečko, no jo, tady máme nějaký zvedák. Koukám na to, tady taky. Ty prťo. Dobrá, tak já dám teďka střih, aby jsme mohli zase pokračovat za světlo, já si dám chvíličku pauzu. Tak jelikož ještě furt světlo, tak to využijeme. A já už to pak vypnu, protože už mi to neto. Nedláká pokračovat dál dneska. Tlačí mě trošku čas. Takže odvezeme ty betonové desky. A tím to dneska pro dnešek ukončím, protože stejně už nemám nic jiného nachystaného. A je to stavba, je to úkol stavba prodejny nákladňáku. Tím si vlastně z části otevřeme přívěsy. Sice je tak nutně nepotřebujeme, ale potřeboval bych nějaký návěs, ten by se nám hodil. Takže tak, no. Takže teďka uděláme část a já si pak ještě někdy nachystám asi v tu středu. A můžeme ještě odvést ty nákladní kontejnery dva. S tím, že to buď poveze Twin Steer, po případě tady tahle Taiga. No, potom pořeším nějak ty cesty, abych nemusel jít tudy, ale a mohl jet tam vrchem. Ono se tam sice dá jet, ale je to tam takový složitější. Vidíte, tak mám Taigu s přívěsem. Ona by to měla zvládnout docela v pohodě. Tady už to má sice pěkně rozježděný, ale tak pojďme na to ještě to zkusit. Tak si trochu pomůžeš. Nám to tady natrčím půl hodiny, že jo.
Tak zaber holka. Už je tma. No, nejhorší máme za sebou. Sice už jedeme pod mě, ale to nevadí. Tak taky se dá pracovat za tím, že i když to nemáme rádi, většina z nás. Schválně, někdo z vás má rád pracovat přes noc. V noci se má spát. Po případě pít. Trošku rozbitý ty auta, ale tak vizuál vám nás nebrzdí, jinak motor má trošku ťukle a to jsem tam někdy narazil do sloupu, myslím cestou. Tak pojď, už tady to rozjedeš už, ne? Nádhera. Je to kvása. Je to kvása. Takže. Stavba prodejní nákladňáků. Betonové panely. Desky. Dvě. A už nám budou chybět jenom ty nákladní kontejnery. To je z druhé strany. Dobře tedy, dobře. Tady máme své palivo.
Tak. A už tam teda chybí jenom ty kontejnery a ty jsou... jsou taktéž tady. A pro ty si zajedeme někdy jindy. Takže, zatím střih a budeme pokračovat od těch nákladních kontejnerů. Takže já vás zdravím, já jsem opět zde. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Dneska je středa 4. že? 9. Budeme pokračovat s tabou prodejní nákladňáků. Já už jsem si dojel a naložil nákladní kontejnery, takže je spolu odvezeme. A myslím si, že pro dnešek by to mohlo stačit. Ještě se podívám, jestli náhodou k tomu něco nepřidám, ale počítejte s tím, že toto je asi poslední věc. No to taky nebude žádná sláva, ani žádná legrace, takže to zkusíme a uvidíme, jak na tom časově. Já to nechci dělat zbytečně moc dlouhý, protože nemám toho času moc a jsem rád, i když to bude aspoň hodina a půl, že to dáme. Takhle jo, že budu mít aspoň ten díl natočený. Dal jsem si na to Twinsteera, naložil jsem si to za 300, nechtělo se mě tam jezdit s jeřábem. A stejně, kdybych tam měl s jeřábem a za 3 kila, tak ty 3 kila stejně projedu. Takže jsem si to naložil za prachy. Až to trošku rozjedu víc, tak si tam nechám nějakého jeřábníka čistě na nakládání. V případě, jestli tam už jezdit nebudu, tak tím líp. Jo, jedeme ještě tu poslední trasu znova a pak to nějak spitlikujeme dokončíme, jo. Já nevím, jestli, jak je to dlouhý, ale řekl bych, že jsme tak kolem hoďky a něco, jo. Mě auto. Tady jsou všude auta. Jo, takže to zkusíme, uvidíme, jak to pofrčí a když to bude hodina a půl, tak to asi ukončím dneska a začnu dělat ještě možná přípravu na další díl a začnu možná ještě část dalšího dílu, ale to uvidíte zase za týden. Dobrá. Zatím se mi to tady daří všechno dělat v pohodě. Já jsem si řekl, že nebudu na to komplikovat nějaký složitě náročný auta, který bychom se tady jenom zdržovali a trápili. A budu na to brát to nejlepší, co mám. Samozřejmě Twinsteer je Twinsteer. Někteří už jste ho určitě prodali, ale já bych ho neprodal ani za milion let. Spíš bych si koupil ještě jednoho. Tož je možná... No, nemám na něho, takže ne. Vidíme, jak nám to tady pofrčí. Ono... Ty brody mě tady trošku štvou. Nicméně... No to jde dobře. On je těžký, takže s tím to nehne, ten proud. Budeme to trošičku zjednodušovat si, aby jsme se tady moc nedržoval. Ten čas opravdu teďka strašně utíká u mě a každá volná chvíle je pro mě vzácnost a nechci to promarnit všechno seděním u počítače. Teďka je tak 12 hodin, možná 1 hodina odpoledne herního času, takže ještě bude světlo docela dost. Takže to využijeme. Koupil jsem si konečně novou myšku, jenom takovou levnou od Geniusu. Ale hlavně už mi neblbne ten kurzor, takže je to fajn.
Takže teďka testují a snad to bude OK všecko. Jestli jste si všimli, to jsem asi říkal už v předchozí části, neslyšíte cvakání, tak mám taky Genius klávesnici, takže která není mechanická a nebude vás obtěžovat to cvakání těch kláves. Takže asi tak. No je sice dlouhý a blbě se s ním manévruje, ale když si dobře najdete, tak nemusíte ani couvat a vytáčet se. Jak vidíte, stačí zapnout všecko, co má a nemá tady žádný problémy. Potom je tam další část té garáži, co se týče nafty, tak ta tady prostě není, nebo je, ale nevím, jak se zatím k ní dostat. To si všechno otestuju později. Je tam most, který je potřeba opravit. Ještě jsem nezjistil, který úkol to je. Ale řekl bych, že to taky asi nebude moc velký problém. Víte, že mu to jde dobře a nemá s tím sebe menší problémy. Tady ta cesta nahoru by byla jednodušší, ale bohužel to musíme obět zase. Tady ten most bych chtěl taky pořešit, ale ten pořeším asi až trošku jindy. Asi až na svatýho dindy, no. Tady zboráme značku, bohužel. Co s ní? Dneska jsem měl konflikt s jedním Neverlin kolegou, který mé přítelkyni vyhrožoval, no ale nadávali tak, že řekl, že jí dá facku, tak jestli jsem mu řekl, jestli se jí dotkne, tak dostane facku aj ode mě. Jakož se ona řekla, že se jí nemám zastávat, aby nebyly problémy, ale žensky se nebijou a jestli si něco zkusí, nebo jestli bude mít takovýhle řeči, tak si to já líbit nenechám, protože to moje přítelkyně a to se mi nepáčí, tohle. Takže si svoje ženy hlídejte a hýčkejte. Můžete být rádi, že je máte a že jsou tu pro vás. Chvilku jsem se bál, nebo bál. Chvilku jsem si nebyl jistý, jak mám zareagovat, protože jsem nevěděl přesně, o co šlo, ale pak mi to tak nějak došlo, že tohle se prostě nedělá a neříká. Takže jsem se nakonec jí zastal, no tak takže jsem to zase prokecal a už jsme doma. Vidíte, že ten Twin Steer jsem tam měl s 360 litrama, zbyde mu asi 110, takže nemusel jsem ani tankovat, teď už mají diferenciál a pojedeme zadarmo. Skoro. Tak, prodejna, stavba prodejny nákladňáku se nám zadařila. Asi tam dozadu, že? Jo. No já asi couvnu, protože se mi to nechce pak objíždět. Protože si nejsou jistý, jestli se to dá opět. Asi by se to dalo opět, no ale stejně potřebuji pak jít přes palivo, takže musím zase jít tudy. Takže tam couvneme. Tady čeká naše palivová cisterna Vias Paystar. No, pravděpodobně stavíme tady tohle, takže se koukejte, co se tady postaví.
dámy a pánové. No! Oh! Krása. Obchod s nákladňáky, odměny 14 000 a nějaký ty expičky. No a kde se teda kupují ty nákladňáky, mě řekněte. Aha, nikde. Tak teď nevím, co nám to přidalo. Podíváme se, jestli to teda jsou přívěsy nebo ne, jestli jsem se teda nespletl. Jo. Takže asi nic. Koupneme se do garáže, jestli tam náhodou něco prodej na aut. Aha, takhle jo. Díváme se, co tady máme hezkýho. Já ty oranžový, že koupit nemůžu, že? A když je mám, tak je tady. Jo, počet, jo, jeden. Tenhle nemáme. Za 23 tisíc, dobře. Takže dáme střih, asi kouknu, kolik, jak to je dlouhý a po případě to ukončím, takže střih. Dobře, tak já jsem se díval, máme hoďku a půl, takže to dneska ukončím, ono stejně už toho není moc co dělat. Já budu chystat na další díl, zítra je čtvrtek, to budu mít ještě čas a v pátek asi ne. Po případě v sobotu zase něco udělám, ale to už bude do dalšího dílu. Takže díky, že jste se dívali. Doufám, že po té době, co jsem to nehrál, že to nebylo tak zlý. Já se ještě pořád rozkoukávám a jsem z toho takový, bych to řekl, zmatenej ještě pořád. A furt se nemůžu tady zorientovat na téhle mapě. Takže příští díl už to bude větší pohoda a větší klid a budu to mít dobře nachystané všecko, ale si myslím, že i v tomhle díle jsem to tak nějak nemásil strašně. Takže vám děkuju, mějte se hezky a zase příští díle čau.